Zdravíčko, tak jsem tady u pavoučí pasti, kterou jsem lehce dodělal. Upravil jsem tu podlahu, abych tu furt nepadal dírou o patro níž. Tady jsem udělal žebřík, kterým se dá chodit dolů. To jsme tu minule instalovali. A teď tady dlouhou dobu sbírám zkušenosti XP body. Z 0 na 30 to trvá zhruba 20 minut, je na to potřeba 160 pavouků plus minus a výsledkem je teda 30 XP bodů, 2,5 štosu vláken pavoučích a asi 50 pavoučích očí, které odkládám tady a z vláken už bylo tolik, že s nich dělám vlnu, na jednu vlnu je třeba 4 vlákna, takže to bylo vždycky každý ten štos vlny, byly vlastně původně 4 štosy vláken a už dál se mi tu hromadí. Tady mám nazbírané pavoučí oči. Cestou jsem pozbíral nějaké koleje a tady jsem si očaroval knížky, k tomu se ještě dostanem. Takže tady stojím, věčně mám to přepnuté, že jo, bych mohl v druhém okně něco dělat, dívám se na YouTube a vždycky, co, až se mi jich nazbírá kolem těch 160, tak je tady podusím. Pomlátím rukou, nazbírám body, vyrobím si vždycky nějaký nástroj, zajdu ho tady okouzlit. A já jsem to včera moc vlastně nevysvětloval ani. Vždycky je tam nějaké kouzlo a římské číslo určuje jakoby úroveň toho kouzla. Čím vyšší číslo, tím větší síla daného kouzla. Různé kouzla mají různé maximum. Některé kouzla dokonce mají jenom úroveň 1 a nebo nic. Některé mají až 5 a podobně. Takže, jak jsme tu minule si říkali, že tam vložíte nějaké nářadí a ono vám to nabídne a nikdy se předem neví, takže jsem prostě musel náhodně hodně si těch nástrojů nakouzlit, než jsem trefil na jednom nástroji zrovna ty kouzla, které jsem chtěl a podobně. Ale ještě spolíhám, že se s tím budou dát dělat věci právě díky kovadlině, takže v první fázi mi šlo o to jenom získat hodně různých předmětů, které budou okouzlené různými kouzly. No a takže mám tady okouzlený luk, 2 krumpáče, 2 ty, mám komplet okouzlené brnění, které jsem si vyrobil. A tady ještě mám teda okouzlené knihy. Kniha je způsob, jak si vlastně kouzlo uschovat, protože dá se nakouzlit kniha, a potom se pomocí ní a kovadliny dá to kouzlo vlastně z té knihy převést na příslušný předmět. Takže se dá prostě do zásoby si nakouzlit spoustu knih a pak si navybírat ty knihy, které mi dají dohromady tu kombinaci kouzel, kterou bych rád na svém nástroji zrovna měl. To je idea. No, myslím si, že to ještě nejsou všechny ty nástroje, takže půjdeme ještě zpátky na základnu a tam se ještě podíváme. Tady ty dveře, to je nová věc, jak se ukázalo, když jsem si zepsal minulé souřadnice, tak jak se ukázalo, ještě mám podezření, že mám stažený zvuk. No jo. Teď to bude řvát, ti pavouci se připravte. Tak, to už je real. Takže já jdu dál. Tady ta rovná chodba, zjistil jsem, že když jsem si zapsal souřadnice tady toho pavoučího toho s tím, že to propojím nějakou zkratkou, takže to přesně sedí, prostě rovná lajna, v podstatě jenom asi dvě, tři kostky nějaké výškové převýšení a jinak furt rovně, zhruba 100 kostek, což není tak daleko, stačilo jít rovně, trošku jsem tady kopal, ale v zásadě, dívejte, bylo to chviličku, vylezu ze dveří a jsem doma. Tady jsou ty moje dvě dveře a tady jsou schody nahoru k mým pěstírnám a tak dále. No takže, když jsem to viděl, jak je to hezky rovné, tak jsem pojal plán, že si tam natáhnu koleje a budu tam jezdit vláčkem jako další projekt. Takže ještě půjdu dneska s kbelíkem vody sbírat koleje do toho opuštěného dolu, abych ušetřil, protože na koleje je potřeba hodně železa. Tady si sklidím, když už tu jsem, tak si tu sklidím pšenici. Tady vlastně, jestli jste si všimli, tady to zase všecko vyrostlo. Papíru opravdu není nouze. To se tu dá sklízet
obden, takřka, nebo tak něco, to roste prostě fakt rychle, na rozdíl třeba od pšenice, to je to trvalo díl. Třeba mířit trošku výš, abych si nesklidil ty vzadu celé, tak jakoby trošku nahoru a pak se dá sklízet takovýmto poklusem. Mám všechno, tady ještě vypadlo něco a teď vše. To něco se točí, ne. Takže tady jsem to pobral, tady mi to už určitě přineslo věcičky, blik. A občas tady vyskočí, to by chtělo ještě vyšší asi hradbu kolem, občas tady vyskočí na okraj některý z těch sklízených věcí. Tak musím se skakovat tudy, jakmile si se skočím z výšky na to pokopané, tak se to odpokope. Od orá. Od kypří. To bude vončo asi. Tak, zbytek sazenic dávám tady do bedny. Už se mi tu střádají a mám tu motičku pro případ, že by se to... Stromy jsem tu sklidil, těm úzdí se, jak se zdá, moc nechce. Nevadí, zatím mám dřeva dost, tak to neřeším a nechávám je tam, ať třeba zkusí vyrůst. Uvidíme. Takže, co tady, čeho se chci zbavit, nebo jak to tu mám, jo. Cukrové třtiny už je teda zase docela dost. Za to pšenice není moc. Těch očí už mám teďka, že jo, spousty, díky těm pavoukům, vlákem taky ještě další spousty. Tady mám oči sebou, ty mám na jídlo, protože oko se dá sníst. Ono sice působí na asi 5 sekund otravu, což znamená, že mi začnou ubývat srdíčka. Ale pokud jich mám tolik těch očí, že se jimi dojím do plného hladu vlastně, tak nevadí, že mi ubydou srdíčka, protože v zápětí, až to přejde po 5 sekundách ta otrava, tak mi začnou přibývat zpátky, protože mám plnou sytost. Takže oči se dají takhle použít na jezení. A tady mám další okouzlenosti, takže si je vezmu sebou. Tam zpátky k těm pavoukům, protože tam mám kovadlinu a tam zkusím, jaké různé kombinovanosti se s tím dají dělat. Diamantový si vezmu taky, že bych si ho případně z těch knížek něco na něho pustil. Uvidím, jestli tam budou nějaké zajímavé. Už si nevybavuju, co vlastně za kouzla na těch knížkách mám. Ještě mi zajímalo, kolik mám zlata. 54 zlata, protože zlato je třeba na zvláštní koleje, které pohání, když přes ně přejede vozík, tak oni ho vlastně urychlí. Jinak obyčejné koleje nic nedělají a vozík jede jenom setrvačností. Takže se po chvíli zastaví a čas od času je tam třeba dát tady ty poháněné koleje, které ovšem vyžadují zlata docela dost, ale zlata mám poměrně dost, to je v pohodě. A další věc, co mě zajímalo, ještě jak jsem na tom s rulitem. S rulitem jsem na tom špatně, to je docela málo, toho bych potřeboval víc. To bych chtělo udělat výlet do podzemí a trošku pokopat. No, ale mé plány, jo, já tu mám zaplé zase srandy. Tak. In-game info. Tam jenom souřadnice budou stačit, no. Tak. Tady jsem kopal, že se prokopu k té lávě a zjistil jsem, že láva je ve skutečnosti spíš někde tady dole nebo až možná tady před barákem vlastně se nachází to lávové jezírko, ke kterému jsem se nedávno prokopal. Ale teď jsem si vzal ty ošantěné nástroje a půjdu zase zpátky. Jo, a zkusím s nima teda experimentovat u kovadliny. Zastavil jsem vodu a zasadil jsem to, že jo, jasný. OK. No a nejbližší plány jsou zhruba takové, že si pohraju ještě teda s těma kouzlama, něco si vyrobím, nějaký dobrý meč a krumpáč a podobně. A pak bych si vyrobil mapu. Mapa v Minecraftu funguje tak, že ona je prázdná zpočátku a od chvíle, kdy ji poprvé vytáhnete, tak se na ní zakreslí místo kolem vás. A jak se pak dále pohybujete, tak se kreslí ty další prošlé místa. Hele, mám nějaký magický meč, co umíš?
Nic moc. A jak pak, aha, tady se dá jít, tady je původní cesta, no jo, pojďte zkušenosti. A jak pak člověk dál chodí, tak se mu ta mapa dále dokresluje. Teď odkud jsem přišel? Jo, odsaď pravděpodobně. Takže jdu sem. Tady vidím ještě v dáli koleje, tak ty si spláchnu vodou, pokud mě něco nesežere. Trošku si to tu předsvítím. Abych měl jasno, že tu nejsou za rohem nějaké příšery. Tady se svítí, jak pak to? Že by tu byla nějaká láva někde, fíha. Slušně, tam je nějaká jeskyňa. No a já si vezmu vodu a udělám šup. Položím a seberu. Ona tu zůstala. He, to je nějaký error. Tak tady vždycky ušetřím krumpáč, že nemusím vykopávat ty koleje. A budou se mi hodit, když budu stavět tu kolejovou dráhu. Voda nějak blbne. Kde jsem ji dal? Teď jsem ji sebral a ona půjde tady zdál, co? No jo, no. Já to zkusím. Aha, už ji nemám zase. Zajímavé. Teď jsem ji sebral, jo. Už je pryč, tak. Takže mám nějaké koleje. Pokračuju dál. A už jsem vlastně tady. Tady už žádné koleje nejsou a jsem doma. Teda pavoučí farmy. Tak. Takže zahájím experimenty s kovadlinou. Kovadlina je zde. Kovadlinu si vytáhnu a někde ji tady asi umístím. Asi bych ji dal tady. Zkusíme. Jo, a já se budu asi muset zase získat level, co? Protože tady budu potřebovat, jasně. Ale tak můžu si to zkusit. Tady mám meč, ostrost a kořist. Tady je úder a odražení. Když je tam dám dohromady, stojí to 31 a můžu mít ostrost, kořist a odražení. Výsledek, ono to spojí. Ostrost, kořist a odsaď ostrost 3, kořist 2. Ostrost 3, kořist 2 a odražení 2 vezme odsaď. Takže bych mohl za cenu 31 XPček. A ještě když to zkusím přejmenovat, tak se to zdraží. Věci, které se dávají na kovadlinu, je dobré si přejmenovat. Ono to stojí, tady jak je vidět, 7 zkušenostních bodů, 31 bez pojmenovat a 38 s pojmenováním. Protože když ten výsledný, jo, jinak princip je teda, že to plus to rovná se tohle a můžete spojovat kouzla z více různých předmětů. Musí to být ale stejné, meč s mečem a podobně. A dokonce si myslím, že když mám železnou lopatu s kouzlem a bez kouzla, ne, tak to nejde. Aha, tak musí mít, myslím, asi podobné kouzla aspoň. A opačně, bez kouzla a s kouzlem. Jo, vznikne lopata, která bude, ano, tak je to ono. Ta s tím kouzlem zanikne a vznikne vlastně nová. Tady je třeba ještě se podívat na jednu věc. Stisknu F3 a H. A H je zároveň tady ten X-ray. Doufám, že to ale zafungovalo i tak, jak mělo. Nezafungovalo. Sakryš. Tak si budu muset to háčko na chvíli nadefinovat jinde. Dáme tam L. Ne, L je použito. Q je použito. U je U. Tak U je volné. A ještě jednou. F3 a H. Nevím teď, jestli to zafungovalo. Nebo jsem to zase vypnul a fungovalo to už na poprvé. Tak, po druhý pokus. Jo. Když najedu na nějaký předmět, který má už poškození, tak se navíc v tom plovoucím okně, které vyskakuje, když ukážu na nějaký předmět, tak je tam navíc nějaké house numeros s dvojitým křížkem, vždycky železný meč, křížek 0267, to je kód toho
předmětů prostě, ale dole je durability 192 z 250, jo, že to má životnost už jenom 192 z 250. Z toho plyne, že železným mečem se dá 250krát seknout. Nebo zabít? Ne, asi seknout, nevím. A 192 už jich zbývá. A kovadlina právě umí spojovat věci, které už mají tu, já zkusím najít, tady je jo, poškozený krumpáč a tady je navíc diamantový má 1500, pěkné, těch, kdežto železný má 250, takže to je docela rozdíl. A výsledek není, protože spojuju diamantový s železným, což nelze. A tak vezmu, nevím, železný a železný a tam to nebude tak vidět. Každopádně výsledkem je plně opravený krumpáč, jo? On je schopen spojovat tu životnost těch nástrojů, které tam vložím. No ale teďka bych zkusil, teda jo, nemám, tak XPčka si ještě pak nahromadím, ale mě jde o to stejně jenom za tím, co všechno se dá vůbec dělat. Takže tady mám 4 meče zatím, které mají ostrost 3, úder odražení, ostrost síla ohně. Mně by se líbila síla ohně, což je kouzlo, které způsobí, že ten, koho seknu, tak začne hořet na nějakou dobu. A tu bych si chtěl spojit ještě s čím? Ostrost odražení, ostrost kořist a úder odražení. Ostrost a kořist by byla zajímavá, a to je příliš drahé. Mhm. Čili to je taková kombinace kouzel, že aby on je zkombinoval a vytvořil nový třetí, tady vlastně vždycky tenhle objekt zanikne v tom procesu, takže on vlastně jakoby tenhle meč přičte tady k tomu a tady vám vznikne ten nový. Ale je tam tolik kouzel, že by ta cena za tohle spojení byla více než 49 XP pointů a to on neudělá. Odmítne ta kovadlina tohle udělat. Takže kdybych zkusil jenom ostrost odražení, pořád toho bude hodně, co? A ne, to už je za 26, takže to by se dalo a výsledkem by bylo ostrost odražení a síla ohně, ano. A ostrost 4, když jsem spojil dvakrát ostrost 3, tak mi to zvýšilo na ostrost 4. Odražení 2 mají oba a přesto nemám odražení 3, možná odražení 2 maximum, nevím. A síla ohně zůstala na dvojce, jo. Takže tady bych měl ostrost odražení mají oba, takže já bych jenom tu sílu ohně, jo, si. Takže tady jde o to, že když ty dva meče spojím, tak dostanu v podstatě stejný meč, trošku lepší, má větší ostrost, jako je tady ten, ale bude opravený, jo, bude mít plný. To znamená, já bych je oba nejdřív trošku vyplýtval, až budou mít málo, každý bude mít třeba kolem půlky už jenom, tak pak je teprve sloučil, protože tak jakoby si prodloužím životnost. Ještě je tam ta věc, že když se spojují, tak se nejenom, že se sečtou ty zbývající, čili tenhle má 244, tenhle má 164, takže dohromady budou mít 300 něco, což je víc než těch 250, takže on vyrobí prostě 250. Proto bude dobré sčítat takové meče, které už jsou vyplýtvané, že už dávají dohromady jenom těch 250. A dokonce ještě dostanu 20% právě bonus k tomu, k těmhletěm číslům, takže můžou být oba méně než polovina a těch plus těch 20% to mi zase hodí třeba plně opravený meč. Trošku je to zamotané, snad jsem to moc nepomotal. No a jo, to jsme říkali, že nejde, že to je moc drahé. A tenhle má jenom úder a odražení, to by taky šlo a výsledkem bude ostrost odražení síla ohně. Ostrost odražení 2, odražení 2, takže aha, to zůstalo, takže taky jenom by se to dalo takhle sečíst. Dobře, to bych chápal. Tady je štěstí taky bych rád. Otázka je, jestli to jde na, jak je to vlastně s, když si vyrobím obyčejný krumpáč, neočarovaný, čistě železný krumpáč. Čistě železný pavouků už je tam snad vícero. Já jsem teď byl v té zóně, mělo by to jít. Takže mám obyčejný krumpáč a dám tam teda třeba tady ten s tím štěstím. A k němu dám obič, teď jsem ho měl, tu je, tak to mi nevezme. A opačně,
příliš drahé. Abych na obyčejný krumpáč převedl tady ty tři kouzla, tak je to příliš drahé. Dobře, když tam zkusím nějaký méně nabouchaný, tenhle, taky příliš drahé. Asi když je velký rozdíl v těch, jo. Účinnost 4, nerozbitnost 3, účinnost 4, ano. Takže tohle je způsob, jakým bych mohl, až mi bude docházet, krumpáč, už jakože bude vypotřebovaný, už mu bude zbývat jenom pár, tak je můžu takhle spojit a tím si vyrobit nový krumpáč se stejnými kouzly, bez toho, abych musel kouzlit extra. Takže to je podle mě docela výhodné, výhodná, že si prostě převádět ty kouzla vždycky předtím, než mi ten, než se mi ten nástroj zničí, tak si je převéz na nástroj podobný. Mám tady luky, ten je dost pěkný a ještě tu je bezedný toulec. Bezedný toulec je cool, protože to je právě kouzlo, kdy stačí mít jenom jeden šíp u sebe a dá se s ním střílet pořád dokola, nekonečné množství šípů. Takový luk nepotřebuje tolik šípů. A přidám k tomu odlození a šlo by to a bude mít síla, bezedný toulec a odlození. Takže tady by je šlo taky spojovat. Vznikl by luk, který má síla 4, což znamená jako je smrtící 4x silněji, nebo jak to říct, bezedný toulec, tudíž nepotřebují šípy a ještě má odhození, že silněji odhodí zpátky tu příšeru, do které střelí. To je pěkné. Odhození by k tomu šlo přidat. Tohle bude příliš drahé, co? Tyhle už, protože síla, bezedný toulec a ještě plamen a nerozbitnost, to už je velká kombinace. Ještě nějaký luk taky. Aha, ten má dokonce 3, síla, nerozbitnost, bezedný toulec, když to ten má síla, bezedný toulec, pěkné. Nerozbitnost ještě, že 3x déle vydrží vlastně, když má nerozbitnost číslo 3. No, takže já si myslím, že dobrý. Teď si musím ujasnit teda, jaké nástroje vlastně si sebou vezmu. Úder, odražení, ostrost, odražení, síla ohně, to je ten, který způsobuje, že začnou hořet příšery. Ostrost a kořist, ano, to padá víc, a ostrost a odražení. Takže tyhle dva meče si vezmu sebou. A standardně budu používat tenhle a ten budu mít v případě, že budu chtít kořist 2, to znamená, že když někoho zabiju typu ať už nepřítel nebo přítel, kráva nebo zombie, tak je větší šance, že z nich vypadne více těch věcí, co z nich padají. A co krumpáče teda? Účinnost a nerozbitnost, ten dlouho vydrží a rychle kope, ten je pěkný, ten by stačil jako standardní krumpáč. A pak bych ještě potřeboval ten ze štěstím, ten je na těžení diamantů, se hodí. Takže ten bych si vzal. Účinnost a nerozbitnost. Což, jaká je možnost? Účinnost, štěstný stři a ještě nerozbitnost. Tak ten si vemu. Ten je lepší. Ten má štěstí 3, takže ještě větší šance, že vypadne. Ten se hodí na diamanty, že nevypadne jeden, ale až 4 diamanty například. Nebo na uhlí, nebo na rudit. Že padá víc těch věcí z toho. Takže to bych měl ty dva. A jaký luk si vezmu? Síla, plamen, nerozbitnost. To vypadá, že jsem našel, i když bezedný toulec je taky pěkná. Tak zkusím síla 4, nerozbitnost 3, tady ten luk si vezmu. A lopatu mám s účinností, tak tu si můžu vzít. To byla jen taková zkouška a sekírku jsem si neočarovával. No. OK. Ještě můžu udělat, jo, ho nám vyplýtvaný, zase bych mohl ten luk poškozený sloučit s nějakým jiným lukem a dát mu tím pádem jako zase mu životnost prodloužit. Já si tady teď odložím ty věci teda, které nemám ve standardní výbavě, řekněme, a vezmu si ty knížky a zkusím, co se z nich dá vytáhnout. Kolik vás tu je? Je vás tam 18 zatím, to ještě nestojí ani za to. No a když bych si vzal diamantový krumpáč a chtěl na něj, co mi tam dá, nedá nic, to je špatná kombinace, protože úder taky krumpáč nemá.
obrana proti ohni, to je pro brnění, takže to taky ne. Síla 3, to se týká luku, takže ten tam taky nepůjde dát. Síla ohně je to též, to je myslím luk nebo meč. Odhození 1, to se také netýká krumpáče a úder 4 také ne. Takže to mám všechno věci pro meče nebo pro, jak se tomu říká, pro brnění. A zbrnění ještě teda, co tu máme, jako ryba ve vodě, to se dá pak plavat nebo těžit pod vodou nebo něco takového proti ohni. Síla 3, síla ohně, dobré. Takže z tohohle krumpáče nic neudělá momentálně. Ojoj, zahazovat ho nemusím zase vyloženě. Takže knihy opět zpět, už se mi to tu možná nevejde, co? Takže takhle a diamantový krumpáč a už to tam nedám stejně. Takže vezmu si ještě těch 27 kolejí, takže mám 40 kolejí. A myslím si, že mám zhruba vše. Jsem připravený na výlet s mapou. Tu mapu jsem nedořekl. Jak to tu je? A myslím, že dobrý. Já vás tady teda, když tak žadoníte, tak já vás tu trochu pomlátím, ať mám nějaké bodíky. Beru matroš, otevřu jim zase, zbavím se, jestli to půjde ještě vůbec z toho materiálu. Tak a jdu zpátky na základnu. Tak, poklusem. Šup, šup. Hop. A jsem doma. Tak. Takže bych si teď vyrobil mapu. Mapa se vyrábí z kompasu, kompas se vyrábí ze železa a z ruditu. Už vyrostly zase o jedno patro. Teď jsem je sklidil nedávno, když jsme šli dolů, tak jsem je sklízel a už jsou za to pšenice. Ta, aha, už jedna už je zralá taky dokonce. A co dřeviny? Ničevo. Tak jo, tak. Jak je venku, možná se stmívá nebo rozednívá, není jasno. Tak, já bych se teďka zbavil těch různých ještě, co tu mám. Ano, koleje, takže koleje je 6 tak a 3. Já jich potřebuji asi 100, takže ještě budu vyrábět. Tenhle luk si tu taky nechám. Železo teďka budu za chvilku potřebovat na ten. Knihu tu nechám. Železo budu potřebovat na ten kompas. Tak, to bychom měli základní věci. A budu potřebovat teda rudit redstone. A myslím, že se dá doprostřed redstone a nějak se obloží. Jo. A mám kompas. A z něj si udělám mapu s použitím papíru. Zase kompas a kolem něj myslím, že stejně tak papíry, ne, ještě víc, takže nemám tolik papíru. Takže si ještě vyrobím papír, který se vyrábí z cukrové třtiny, která se dá 3. A můžu mít teda z toho nějakých 21 papíru, ne, to je krát 3, jasně. Takže mám 64 plus 2 papíru, tak když už jsem tu, tak ty si to teď obložím, je to tak, mám prázdnou mapu. Prázdnou mapu vezmu. Železo vrátím. Papíry tu odložím. A je
Já ještě ten rudit vrátím a tady dám cukrovou třtinu. Tak. No a papír, teda mapu použiju tady před barákem, čímž jakmile ji poprvé použiju a ona se začne kreslit, tak tím vlastně stanovím, že tady bude střed mapy, když ji použiju. Zoom. Aha, a ta mapa má tak malé rozlišení, že se mi nakreslila rovnou celá, tam není moc kam chodit. Jasně. Co to je ta ohrada? Jo, to je na krávy. Dobře, v pořádku. Nevadí. A já chci... Idea je taková, ona se pak kreslí, jo, vidíte mě, že to jsem já, ta bílá věc. Před mým domem. A když půjdu dál, tak vylezu z mapy. A evidentně není to podle toho, kde použiju, že tam bude střed. Ono to má určitou pevně danou mřížku a on si vybere tu nejbližší mapu z té mřížky. Jo, protože jak je vidět, já jsem to položil před domem a dům není uprostřed. Uprostřed je něco, tady ta písečná duna. Takže on jenom jakoby zaokrouhlí to nějaký nejbližší čtverec podle něj. To je v pořádku. No a já teďka budu chtít ještě jednu mapu. Protože chci udělat tu věc, že chci, aby ty mapy na sebe navazovaly. Oni se pak dají dát na stěnu a skládají se k sobě bez zešvů a zobrazují jednu velkou mapu. Takže já teďka mám vlastně jednu mapu bezprostředního okolí mého domu a chtěl bych vzít druhou mapu a zajít mimo tuhle mapu a tam použít tu druhou mapu, aby se mi vytvořil vlastně navazující čtverec tady na tento. Tak nějak by to mělo fungovat, právě že jsem to ještě nikdy pořádně neskusil, takže to chci teďka vyzkoušet. Vezmu si zase železo a zase papír a zase rudit a vyrobím si kompas a z něj mapu. Tak. A mám mapu číslo 2. A papír odložím, železo odložím, červeňáka odložím. A půjdu na výlet, vyzbrojen nakouzlenými zbraněmi a spol. Dám si mapu a zkusím zajít tedy mimo její rozsah. Už jsem mimo mapu. A ještě půjdu, kusanec, radši. A zkusím tady použít tu mapu číslo 2. Zmáčknu pravý, tak. A to by mohlo navazovat. Zase se mi to nakreslí rovnou celé. OK. Zkusím schválně, kam to dosahuje. Tahle mapa je jedna kostka, jeden blok je jeden pixel na mapě. A mapa má 128x128 pixelů. Abych věděl příště se třetí mapou, kam, jak daleko mám jít a nemusel si brát tu druhou mapu. Takže tady někde... Jo, tady jsem sbíral... Takže tady k těm stačí zajít k těm třtinám a tam už by měla fungovat třetí mapa. Dobře. Teďka zaběhnu zpátky domů. Vyrobím si obrázkový rámeček a do něj tu mapu, když umístím, tak by mělo fungovat to, že se dají spojovat na stěně v jednu velkou mapu. Na rámeček potřebuji kůži, což myslím ještě mám. Nebo jsem všechny použil na knihy, v tom případě bych musel zajít nepotěšit krávy. Takže pojďme zjistím. Jo. Co, kůže nejsou, co? No jo. Tak sorry krávy, vezmu si pšenici. A půjdu to tam trošku. Zatím mi stačí asi 3 kůže. Mohl bych použít, mám ten meč právě, který má kořist, což znamená, že by mohlo z těch kráv toho padnout víc, z jedné krávy více
kůže i masa. Náhodně. Takže co říkáte, zkusíme to? Co s ní padlo? Jeden, no. Ale je to zase na jeden úder, aspoň tenhle meč je silnější. 4 a 3. 7 a 5, to už bylo lepší. Ale nevím, jestli padá víc. 12 a 8, to zatím stačí. A teďka za odměnu se můžete namnožit, co říkáte. A jsem jich 55, tak nechci lichý počet, takže měla by mi jedna zbýt, nebo zbýt lichý počet, když tu nechci nechat jednu krávu smutnou se srdíčkama bez partnera. 7, 6, 5, 4, 3, 2, a jo, mám jednu v ruce poslední, tak. Teď by měli mít, ano, ne, je tam někdo se srdíčkama samotný, stejně, to nevyšlo. Tak v tom případě ještě tady mám jednu. Kdo si dá tady, tak najdete se vy dva? Jo, srdíčka jsou pryč, ještě se tu válí různě XPčka, ty zkušenostní body. Protože oni jsou zamnožení, ale je to tolik krav, že je nenajdu na zemi. Dobrý. Tak jo, tak čaute. Díky za kůže. A měl bych si rozmyslet stěnu, kam umístím tady tu velkou mapu. To bude asi složitější. Zatím je budu dávat nad sebe. Já je zatím dám sem, jenom cvičně. Takže vyrobit si 2 rámečky. Mám 2 mapy zatím. Rámeček je, myslím, 1 kůže a kolem dřeva. Ne. Tak možná tyčky. Tyček nemám tolik. Takže si nějaké tyčky udělám. Jo. Rámeček 1, rámečky 2. Tak jak se s tím pracuje? Rámeček dám asi nejdřív na stěnu a pak do něj jeden rámeček, druhý rámeček. Tohle je ta horní mapa. Jo. Šikovně to vypadá asi. A to je ta spodní mapa. Nice. Jo. Takže mám zábavu, budu chodit po okolí a budu vyrábět mapu. Akorát na tu mapu potřebuji, že jo, docela dost železa a docela dost. Aha, a zelený ukazatel je, kde se prý nachází samotná ta, jo, ten rámeček. Na tom rámečku je zelený bod tam, kde ten samotný rámeček je umístěn, kde je ta mapa vlastně. Čili něco jako zde stojíte. Takže zde stojím. A tady vidím svět. Takže to je pěkné. A jo, já bych se měl najíst. Takže použiju pavoučí oči. Oni dají jenom jeden kousek, takže se jim musí sníst hodně. Ale když je s ním doplná, tak mi to napraví škody, které to samo způsobilo. Tak. No jo, vím. Takže já myslím, že pro dnešek stačilo a rysuje se nám zábava, budeme chodit po okolí a mapovat ho. A já ještě v mezičase asi slezu někam dolů a zkusím kopat a pohledat nějaký redstone, rudit a diamanty. Případně zlato a na ty koleje, jo, dost železa, no prostě co bude, to budu brát. Takže to jsou plány na nejbližší období a zatím se mějte.